Ne, nesleduje streamy. Sakra. Ty vole. Je to možný toto? Jsi nechal vyhrát. No, já nevím. Řekněme, že jo, no. No, kdybych se v tom vyznal. To píči, co se děje, k***a. Ty jsi úplně maniak, ne? Co děláš v životě, smíme-li se ptát? Nebo se ptát na věk, to je neslušné? Takže je mi 15, jo. Tak to by ti mohl dělat fotra skoro. To víš, kolik mi je? Jo, ne, jako bych si typla, tak to mě 18. Čete, myslíš, že to mě je 18? Tak 20. To ještě víc, jako že jo. Fakt, jo. No, jako jo, no. Ale jako vypadáš hrozně mladě. Asi jo, no, asi vypadám. Ale tak vypadám tady jenom na streamu, mi říkají lidi zase. Jo, Irlo, vypadám starší teda, prostě. Jako je to blíž k 30 než k 20, no, takže. Má je, že vypadáš tak úplně sexy. Ty jo. Začnu červená dala na chvilku, bacha na to. Jo, tak to tak nic nebylo mluvit. Já vůbec nevím ani kombat Garena, já nic nevím o něm. Hej, jenom QE, to je všechno. Jo, tak jo. Žádná věda to není. Takhle nic moc. Mám PTA, no, teďka. Přemýš kůlhas. Máš přemění kůlhánek, nebo? Mám přemění kůlhánek, no. Jo, jsem zvládl. No, A, nevadí. Matchup div. Je to tak? Matchup div, sakra. Ale dobře, level plate. Máš tento zářez na pažbě? Z mojí prdele? Oh. Jo, a kde? Do piči mám lak! Bam, padlo mi to prostě, jo. Skoda. Já bych tě zabil, kámo, ale. Jo, to jo. Chtěla Erku a byl zmrtvej, vole. A něco se mnou prostě spadne, já nevím proč. A mě ani nepadl internet, nebo padl mi internet, já nevím. Asi prostě není přáno. Stream normálně jel, jo. Tak mi padla prostě hra, ale to se mi děje furt poslední dobu. Mně padne hra, ale stream jede furt. O, jeda. Sakra. Tak jo, tak co, zase příště, no. Jep. Dobře, tak, tak jo. Tak a co jenom daří, měj se, čus. Taky, čus. Nepomáhá. Jo, ale nějak nakládá kola. Počkej. Jsem si koko, co se mi zdá, no. Ne, nerozlamaná. Nerozlamaná. Ale dobrý, to je close. To byla close, no. Dobrá hra. Pěkný, mega dobrá hra. Kasi mu healnul. Ty vole. To byl bait. GG. Jele, jsem se začal pro heal. To se nedělá takhle lhát. Sorry, Kyle. Pohodě. A jak jde život vlastně? Ale jo, super. Co, tebe dobrý? Ne. Jdi přesně víc no. Říkat, co holky mají rády, ale hovno. Že jsem vydržela minule docela dlouho, ale nic moc. Aha. To by se dalo interpretovat různými způsoby toto ovšem, toto věta. Kdo tam řve v pozadí? Tam máš nějaký nácky, nova? No samozřejmě, druhýho hráče lolka. Aha. Kouká taky na můj stream? Ne, on nesleduje streamy. Sakra. Ty vola. Je to možný toto? Já jsem měl auto a tak nějako. Jsi mě nechal vyhrát. No, já nevím. Řekněme, že jo, no. A tak dáme rematch, já nemůžu takhle prohrát, jako. Ne, tak baví mě volejbal, ale přestala jsem teda už hrát. Ráda bych se k tomu vrátila. No. Když dáváš ten nadhoz, tak jak se to dělá? Já jsem to vždycky dal takhle nějak tu ruku. A ne, já dávám jako když dáváš facku prostě normálně tu ruku, jakože.
Jako takhle, jako prostě plaskanec. Ale myslím si, že jako ta facka je lepší prostě, nevím jak to říct, s tou dlaní prostě. Takový plaskanec úplně, že to je jak, nevím, bolí to ještě víc podle mě, nevím. Ne, nebolí, když to, když jako trénuješ často, tak ona to přestane úplně bolet. Aha, prostě no. Když jsme hráli v těláku fotbal, toho zvykář nám dal jakýsi strašně tvrdý balón, úplně jakýsi ty vole prehistorický komaňský míč. A já jsem koupil na kámoši úplně bombu jak magor. Ten, přišlo mi, že ten míč se skoro vůbec jako neletěl, jak byl těžký. A mu to zlomilo ruku dvakrát prostě. Já jsem se pak podepisoval jakýsi papír, aby měl peníze z pojistky. Jakože jsem svědek toho úrazu. Nebyl to medicín bal, ale byl to fakt těžký balon prostě. A prostě s tím hráli fotbal, nevím. A dal ruku proti tomu takhle, chytil to a měl tu ruku dvakrát zlomanou prostě. A to bylo vcela, to bylo... Takže bych to určitě nechtěla. A on to jako nevypadalo ta ruka nějak, jakože by byla zlomená, ale bylo to jak směně, no, takže. A pak měl celý letní prázdniny, těsně před letníma prázdninama se dostalo. Na základce 8. Tak to bych nechtěla, fakt ne. Dobře, tak ahoj. Jo. Čau. Zpátky do kuchyně. Haló, kámo. Ahoj. Čau, ty jsi žena? Jo. Ok, máš delay trošku, ne, se mi zdá. slyším tě taky trochu opožděně. Aha, sakra. Po tý Mariáně máme řízení jak zasypaný horník. Ježišmarja. Chtěl jsem říct, že jsi jak Jana, protože ti tam furt fouká nějaký větr. To se omlouvám. To je slyšet trošku vítr, no. Wow, čete, to už je třetí žena dneska. To je neuvěřitelné. Kde se ty ženy berou? Vy se někde spavnujete? nevím o tom. První, co jsem dostal odvahu jít takhle někam na stream. Fakt? Ty jo. A víš, v chatu píšou takový věci, že ukaží, že patří ke sporáku. Co si o tom myslíš o těchto věcech třeba, co tam píšou? Slyším tě strašně sekavě. Sakra. Promiň, ale rozumím ti každý druhý slovo. Chcete komunikace se ženou, že to je hrozně těžký, vole. To je prostě důkaz, tady je ta hra. Interakce, no. Sorry. To už slyšíš najednou, ty vole. Jo, teď ještě slyším, teď to najednou naskočilo a slyším, že krásný. No, vole, slyší jenom, co chce slyšet. Ne, sranda. Jako někdy to tak je, no, ale momentálně to tak neplatí. Jo, já upřímně jsem tuhle postou dala asi tak dvakrát v životě, takže pořád zkoumám, čeho je schopna. Já tak. A se omlouvám. Nice. Hezky. Ne, pohodě. Pěkně zahrán. Dáme rýmač ještě, ne? To je taková tradice dnešní. Můžem, teď ještě dobře slyším, tak to bude lepší. A možná hraj na tom, jakože s kabelem, víš co? Ten, ta Wi-Fi je na hovno. O, Brent. Neskutečný. Přítel, počkej, slyšel jsem slovo přítel? Oh my god. Jo. Na to je Twitchat alergické. Ale to nehraje. A co hraje? Já nevím, mě moc ty jeho hry nezajímá. Tak střílí tam, nebo co tam dělá? Tak nějak všechno, jen tam probíkává všechno možné na té obrazovce, já to absolutně nestíhám. No a? To jsou takové hry, které já absolutně nechápu. Kam to foukání, ale to je něco, panečku, na ty uši. To pořád fouká, já už mám toho vykladící desku, já už nevím, prostě. Co mám teda no, kdybych se v tom vyznal. Co se děje, k***a? Ty jsi úplně maniak, ne? Jsem. Jsi magor? Možná trochu. Ty vole. Tak se měj a čus. Taky, dík za hry, čau. Ty vole, nazdar Adame. Čau. A chlape. Já se chci ještě zeptat slečny, jestli viděla Boku no Piku. Ono už tady není, ale kámo. Já vím, ale jakože do Twitchu. Adame, more nedělej.